Nacházíme se v Lečicích, v Pískovně, kde se koná Road Show 2022, včetně soutěže Osádek strojní. Letos se přihlásilo 35 soutěžících, což mě celkem překvapilo. Je to asi největší účast, jakou jsme měli. Já bych řekl, že to úplně dopadlo asi ne podle mých představ. Já nejsem úplně, že bych se mohl rovnat předchozím strojníkem, co to tady vyhrával několik let. Spíš myslím, že to spíš uštěstí. Nejlíp mi sedl ten pásový bagřik s těma katráckýma písmenama. Na roučou se mi líbí, že tady je spousta těch strojů, že jo, který si můžete vyzkoušet. Ta atmosféra těch lidí, těch známých, co znám, to za mě dobrý.